Třetí zápas ve čtyřech dnech s takovou bilancí proti sobě v dohrávce Generali Česká Cup nastupovali hokejisté Liberce a Litvínova. A už v první třetině oba týmy nabídly divákům zajímavé momenty. Bílí Tygři sevřeli vervu zejména ve dvou přesilových hrách. Po gólu volala třeba i akce Marka Zachara, jenže golman Denis Godla si dokázal poradit. Úspěšný byl také jeho protějšek Petr Kváča. Litvínovští ho nepřekonali ani ve dvojnásobné početní výhodě trvající 62 sekund. No, tak když se nedá gol, tak se nevyhraje, tak to je a dneska se to potvrdilo. I když jsme dostali jeden, tak prostě na to by se mělo vyhrávat, ale bohužel nedali jsme gol. Musíme zlepšit zakončení a nepřekombinovávat ty akce. Přesto šli právě hosté ve 24. minutě do vedení. Richard Jarušek vybídl při přečíslení Patrika Zdráhala a ten zamířil přesně k tyči. Pro liberecké hokejisty to byl signál ke zvýšené aktivitě. Jenže převahu tým kouče Patrika Augusty nedokázal zužitkovat, buď kvůli chybějícímu klidu v koncovce, nebo jistým zákrokům litvínovského golmana. Ani ve třetí části nebyli Tygři bez šancí. Aktivní byl zejména Tomáš Filipy, jenže nedokázal proměnit ani sólový nájezd. V samém závěru to liberečtí zkoušeli ještě při powerplay, ale neprosadili se. Bílí Tygři prohráli s litvínovskou vervou 0-1. Škoda, co chybělo, asi větší důraz. Ty šancí jsme tam měli spoustu. Na to, abychom ten gól dali a bohužel jsme ho nedali, přestože si myslím, že jsme slušně bránili a dostali jenom jeden gól, tak prostě bez gólu se nedá vyhrát. No. Ukážem si na videu věci, které byly pozitivní, které byly negativní. Ty negativní se budeme snažit odstranit a zapracovat na tom, aby jsme prostě dávali góly. Už jsem to říkal, jsme dali z Boleslaví doma dva a v Boleslavi dva góly, což na náš tým si myslím, že je málo. U který vás čeká odveta v Litvínově? Bude právě klíčem třeba zjednodušit tu hru, abyste tam uspěli? Tak já si myslím, že hlavně musíme zlepšit tu práci v tom útočném pásmu, že si myslím, že dozadu jsme odehráli docela slušné utkání, ale bohužel jsme nedali ty góly. Kdybychom proměnili ty šance, co jsme měli, tak by nebyl problém.